Dobré dopoledne, v 11:30, 3,5 minuty. Naši hosté už si tady mezi sebou povídají, dlouho se neviděli, mají si co říct. Tereza Ramba, dobrý den. Dobrý den. A režisér Dan Svátek, dobrý den, Dane. Dobrý den, Honzo. Posledním snímkem, ještě předtím, než budeme mluvit o zápisníku alkoholičky Dana Svátka, byla dvě slova jako klíč, je to tak? Ano. To tady byl pan Formánek loni vyprávět o těch úžasných příbězích z natáčení. Předtím to byly ti úsměvy smutných mužů. A mezi tím ještě bylo Spící město, takový dětský film. No, ale to nebylo o alkoholu. To nebylo, když je to dětský zatím. Protože alkohol a děti, to je velký téma. Mluvíte dobře? Mluvím hodně potichu? Tam to neslyší, tady venku lidi to neslyší. Já zkusím trošku přidat. Teda. No, my vás můžeme líp nazvučit, jestli chcete. Tak to pojďte říct znovu. Dobře, tak já to opáhnu. No tak to těch 30 minut. Jo. Úsměvy smutných mužů, ano. To byl film, který se týkal alkoholu, závislosti u mužů. A teď zápisník alkoholu? Zjistili jsme, že ženy nemají, mají stejný problém, bych to řekl jednoduše. Fakt? A opravdu. A dokonce statisticky vzato, tak před několika lety to bylo 1:7, že na 7 chlapů byla jedna ženská závislá, dneska je to 1:2. Hmm. Ten covid to hodně změnil a je to opravdu velký problém. Já pořád hledám formu při tom našem rozhovoru, tedy on netrvá dlouho zatím, jo? Ale tady ve Varech přeci jenom občas nějaká ta sklenička někde proběhne. Jo? Aby teď tady ve budeme... Varech? Ne, to není možné. Fakt? Vy jste tady vy jste přijel teď. Ne, to je možné, protože je to tak jako welcome drinky a podobně, nebo potom ty na rozloučenou. Tak jenom, protože ono je to vážné téma, že jo? Tak jako my si z toho nemůžeme dělat úplně legraci. Jo, ale my si z toho děláme legraci trošku, protože u Čechů to jinak nefunguje. Pokud když je nějaký problém, tak musíte jít na to zleka a s nadhledem, protože Češi to jinak neakceptují a my víme, že třeba u úsměvu to takhle jako fungovalo. Jasně, je to velký problém. No, tedy, navaž na mě, prosím, no, já bych řekla, nadechnout. Já bych řekla, já ti pomůžu. Neboj, já bych řekla, že si z toho děláme legraci až moc. A dokonce na tom filmovém place, protože samozřejmě to téma bylo fakt náročný a to natáčení bylo náročný, tak my jsme se dostali až k takovému fakt nihilismu, jako v tom humoru. A snažíme se jenom, když máme třeba vedle sebe Pepu Formanka nebo Míšu Důvkovou, tak s respektem k ním se snažíme ten humor utlumit. Ale v podstatě, jak to tak bývá, tak to je vlastně je to naše společné téma, střílíme si z toho hodně. Josef Ormánek ten to asi vezme, pokud se nedojme. On se často dojme. Míša taky, pokud se nedojme. Takže to dojímání u lidí, kteří si prošli tímhle peklíčkem, možná je takový nějaký postsyndrom? Že jsou citlivější? No, oni jsou zároveň, bych řekla... Oni tím, že si tím prošli, tak my máme třeba pocit, nebo já osobně, že třeba humor, který je mezi mnou a Danem, je někdy fakt jako trochu ostrej na to téma. Mám pocit, to jim přece nemůžu, to nemůžou tomuhle se smát, ale oni naopak se tomu smějou hodně, protože oni jsou ti, kteří si tím doopravdy prošli a to je pro ně samozřejmě čajíček. Ale zároveň chceme říct, že vlastně tím filmem, že pití alkoholu v malý míře samozřejmě jako není problém. To chceš říct tím filmem ty. Já chci říct tím filmem, že alkohol by se neměl pít. Vůbec. Na zdraví, na tebe. Máme vodu. Neperlivou vodu. Hmm? Dobře. No, vy máte vodu s ledem. Nebo už bez ledu. Tedy se vodu. Rozehřál tady. Tereza Ramba tam hraje úplně geniálně. Jako já... Vy jste to viděl? Takovou jsem vás neviděl ještě. Oh. Jo. Děkuju. Ale teda opravdu, protože to je mladá dáma, která má pořád jiskru v uchu, má takový nezaměnitelný smích. Ona, i když se směje v tom filmu, tak já jí věřím, že jí to přišlo v tu chvíli jako legrační. Že? Buď je to mistr režisér nebo mistryně herečka. Ne, ona dokonala. Opravdu, jako klobouk důle. Já vlastně pořád to opakuju dokola, že to, co tam předvedla, a teď nemyslím výsledek, myslím jako natáčení, jak se toho ujala, jakým způsobem denně chodila na plac a dlouho do noci pracovala. Bylo to opravdu hodně náročné. My jsme skákali z náročných scén do náročných scén. A ona to vlastně zvládala mezi tím s tím svým jako optimismem a smíchem a bylo to úžasné natáčení.
Ty jsi láska, děkuju. Děkuju. Děkuju taky, já jenom k tomu chci říct, že... Nejsem láska. No, no tak Honza oba, láska. Oba jste mě pochválili, jo. Takže... Matyáš je tady někde? Matyáš je láska největší. To kontroluje. Ne, já chci říct, že vám fakt děkuju za tu pochvalu. Pojď k nám, ne, toho se stydí, musíme ho nechat. Chtěla jsem vám říct, že vám děkuju za tu pochvalu, protože já jsem tady taková rozcitlivělá v těch varech, fakt, teď budu úplně jako upřímná. No. To je náročný, to pro mě je to pracovní věc a vlastně není to jako, že jsem tady úplně nadovolený a není to pro mě automatický a dostat takovejhle film, takovejhle rozsah pro herečku je dár a my jsme vlastně s Danem měli v podstatě půl roku příprav na ten film. Opravdu jsme hodně spolu mluvili o tom, jak ty scény budou vypadat, kam až chceme jít v rámci nějakého psyché. A mně se chce z toho úplně fakt brečet, protože pro mě to strašně moc znamená. Pro mě to daleko přesahuje hranice filmu. Strašně si přeju pro Dana, aby mu přišli diváci do kin, protože to je teď problém, že diváci nechutí do kin nám, ale jde o to, že vlastně já už k tomu nemám, mně je vlastně jedno, jako, jak to dopadne, protože pro mě už se tam fakt stal zázrak. Mm-hmm. A je to něco, co je výjimečný. Není to, že to zažívám každý rok s každým filmem. Kdybych byl trochu patetický, je to zlom ve vaší kariéře? Je to nějaký předěl, ne zlom? Předěl. To bych ani neřekla, ale řekla bych, že je to zlom v mém životě. jako ne, už nepijete, jo? Ne, to byl dobrý fort, ten byl takový. No, no. Nebudem to rozvádět. Nebudem to rozvádět. Víte co, já mám pocit, že my jsme se totiž s Danem potkali na takovém seriálu pro Českou televizi asi před 20 lety. Kde hrál i Barťák. Přesně tak. A já mám pocit, že všechno, co jsem se do té doby naučila i v zahraničí a všechno, co jsem se naučila třeba v divadle, tak fakt jako s pokorou k tomu povolání, tak jsem najednou mohla tady použít. A mám pocit, že i Dan prostě... on fakt jako režisér dal tolik svobody nám všem a tolik radosti do toho, že to je naprosto neobvyklý. A režíroval mě třeba úplně jinak než před těma 20 lety a já mám pocit, že my jsme k sobě tak jako dorostli a na tom place se stala nějaká prostě synergie, která se fakt týkala všech lidí, jo? Protože vy vlastně vidíte třeba nás dva, ale tam jsou, za prvý jsou tam strašně silní herci, Míla Koenig, Martin Finger, Oscar Hess, oni tam přijdou na moment, ale rozzáří ten film. Jsou tam strašně silný kostýmy, Ila s Tereskou, masky, Pavlínka s Gábinkou. Tam prostě každý ten člen toho štábu, každý gripák, každý člověk, který přines světlo, obrátil něco. Oni všichni byli tak strašně soustředění. Velká pravda. A dali nám prostě prostor. My jsme potřebovali třeba dny, kdy bylo úplně ticho. Pak jsme měli dny, kdy se všichni tančilo prostě na nějakou cigošskou kapelu, protože jsme se potřebovali prostě rozveselit. A opravdu já říkám, že s pokorou k tomu filmu, to, co vidíte a že vy vidíte mě, tak to je dalších 100 lidí, který oni udělali stejnou práci jako já. A to je to, co dojímá mě, že vlastně ten film, a teď na tom udělal obrovskou práci Ondra Muška s Aitkidem a s Jakubem Koenigem, který udělali hudbu. Dan to 100krát přestříhával, teď prostě rok ten film přestříhával a my jsme si s Matyášem, který měl k tomu spoustu poznámek, třeba před půl rokem mysleli, že oni to nevytáhnou a teď kam to vytáhli, to je prostě pro mě nádherný a pro mě to je jako hotový. Jenom kdyby někdo ne... Ano? Kdyby jste někdo nevěděl, kdo je to ten Matyáš, tak to je pan Ramba. Tady od paní Ramba. Dane, že jste jí režíroval tady tu Terezu jinak než před 20 lety, to bylo proto, že vy jste dozrála, nebo že ona dozrála? Já si všímám, jak Terezka pořád přidává. Ono to vlastně, minulé, před týdnem říkala, že to je 15. Já jsem se díval, je to 12. Na premiéře 10.7. to bude 60. Kolik by ti bylo před 20 lety? Já vypadám strašně dobře. To samozřejmě, ale jako... Víte, že vypadáte jako před 20 lety, mě to jak napadlo. Děkuji, Honzo, pořád, vy jste láska. Ale ne v tom, ne v tom filmu, tam vypadá trošku už. Dělá, že neslyšel, on se hrozně stydí, ale chce, aby jsme na něj upozornili. Dobře. No. Tak Matyáš jako by tu nebyl. Pardon, vy jste ale něco říkal, pane. No, já jsem chtěl něco říct, to je pravda. Ty jsi říkal, že přidávám, že to je 20... Já jsem se ptal na otázku. Zněla... Honza se tě ptal, jestli jste vyzrál za těch 20 let, nebo co se stalo za těch 20 let? Každý asi nějakým způsobem vyzrává...
To sami musím říct, tam nepí, tam nic není. Oh, sakra. My se dělíme o všechno. Já jenom rozhlasovým posluchačům popíšu, že Tereza Ramba si vzala hrnek s logem Radiožurnálu, usrkla, ale marně. Já jsem byla zvědavá, co tam režisér má a kontroluji ho, aby mi vydržel až do večera. Čerství. A jinak se posluchačům u aparátů omlouváme. Chtěli jsme opravdu, aby to byl rozhovor i pro vás a pokusíme se zachránit dalších 20 minut. Dalších 20 minut už je velká nadsázka, protože nám zbývá asi jenom 15 minut, ale to nevadí, vy to máte 15, 20, s těmi tam čísly, to máte trošičku. Je to tak, Honzi, tak já co se to? Tak se, jo. To je vaše to tričko? Ano, ano, to je naše. Proč si to režíroval jinak, se ptal Honza, prosím tě. A to je tvoje tričko, Maši, to je to tričko, co teda vlastně jako vy, vyrábíte, to je váš biznis. Teď se dívá posluchačům u aparátů, znova nepomohli. Ano, mám tričko, láska je, protože je to moje ochranné tričko, chráním jako můj manžel. Dneska jsem měla ráno splín a on se mnou všude chodí. Jo, takový je to chlap. Proč jste měla splín? No, no, taky jsi se zeptal, no. Tak, ale no. Mám být upřímná, nebo mám vymyslet něco? No, ano, prostě jsem hrozně, jsem fakt volezlá taková úplně. No, je na mě moc lidí, prostě mám za sebou 4měsíční blok a teď na mě všichni furt čahají. Ale zároveň já mám lidi ráda, takže já nemluvím o lidech. Já se vás nechci dotknout, ale... Honzo, uvidíme za těch 15 minut, jo? Řeknem si, uvidíme, jak to povede. To budou zprávy. No, jestli to povedu takhle, tak už se trochu točíme v kruhu, asi tak 10 minut, ale to nevadí. Myslím, ale diváci jsou nadšení. Jo. Ale co posluchači? No, ty jsou, to je špatný, jo. Ne, posluchači Promiňte. Jsou taky nadšení. Jo. No, to vycítíme úplně jako ty siločáry, které se nám vracejí od rozhlasových přijímačů z auta. Lidé zastavují na parkovišti, teď je tam ta Ramba se svátkem. Co, ona má svátek? Ne. Narozeniny. Dneska? Ano. A je to tady. Děkuju. Nevím, jestli je co slavit. Ale je. Jo, já furt žiju, před 20 že je mi 28. Lety. Já furt, to je můj, já jsem se tam zasekla. A to nebylo před 20 lety, vám nebylo 28? Ne, před dvěma lety. Před dvěma lety. No, před sedmi. Co si dáme? No my nic, protože my musíme právě s režisérem vydržet čerství. Ano. No. Pořád vás nenapadla nějaká odpověď na tu otázku, jak jste na to šel jinak tentokrát, protože ta látka byla citlivá, to téma otázka, bylo citlivé, a nebo se zeptám jinak, ten štáb, který si vychovalovala Tereza, ten je týž jako u těch předchozích ano, filmů? Ano, z velké části. My jsme se vlastně takhle jako vychovali, asi špatný slovo, ale vlastně jako vycizilovali štáb, který je prostě jako pro nás dokonalý a máme se strašně rádi a strašně se těšíme na další natáčení a chodí nám SMSky, kdy budeme zase točit, což je prostě nejvíc. Já bych ještě k tomu chtěla říct, že Dan, protože normální jsou takový velký filmový štáby a karavany a Dan má strašně malinký štáb opravdu lidí, který ho provázejí a on provází je opravdu leta, točí s nima všechny filmy a to je strašně hezký, je to na tom znát, protože vy samozřejmě jste pro ty lidi, nebo Dan je pak pro ty lidi nějaká jistota, protože ty filmy produkuje a zároveň je vidět, že ty lidi prostě by pro něj šli světa kraj, jo. A já si myslím, že to je základ toho filmu, protože on vlastně, to taky doufám, že můžu říct, když tak mi to pak řekni, že už to nemám říkat, ale dobře. Je natočený vlastně za docela málo peněz. No, není to film, který by byl ambiciozní a je to takovej, nechci říct otloukánek, ale je to prostě malinkatej film a to, kde teď je třeba, i co se týče, jak je na něj vidět a jak se na něj těší diváci, to je hrozně hezký a je to, myslím si, tím, co má Dan okolo sebe, prostě za přátelé a za auru. Kdyby to nebyl dobrý film, tak by Radiožurnál nebyl jeho, jak se říká, hrdým mediálním partnerem. Hezký, děkujeme, děkujeme. Jinak si myslím, že samozřejmě ty zkušenosti se nějak zúročily. Já myslím si, že hodně zkušeností jsem nabil právě na filmu Úsměch smutných mužů, co se toho tématu týče. Takže vlastně ta práce s hercem a já mám fakt jako ohromný štěstí máme, že tam byl David Švehlík a tady je Terka, protože to prostě je o nich a samozřejmě to obsazení jako obecně, protože všude jsme měli, u obou filmu jsme měli skvělý herce, jak tady zmiňovala Terka a já jsem za to strašně vděčný. Míla Kenny fakt dobré. Já myslím, že Míla je fantastický naprosto, ale i celá ta trojice, klučičí vlastně otec, bratr a partner, Koenig, Hess a Finger, to je tak strašně ničím silný, že oni jsou každý jinak, ale opravdu jakmile přijdou na tu obrazovku, tak prostě mě se vždycky hrozně uleví, jo, protože a ještě v téhle době, kdy je trošku, myslím si, se otřásá takovou tou podstatou toho muže, jo, že ty ženy dost často mají tendence přebírat ty mužské role a míchá se to, tak je to hrozně hezký, jakože oni jsou fakt takový pro mě silný mužský jako entity, který přijdou a každý jinak jako to prostě rozáří ten film. No.
A to byli herci, kteří vzešli z castingu, anebo jste si ukazoval prstem toho? Ne, já jsem se všema pracoval teda, ale to není tak, že jako herce opakuju, ale samozřejmě jak to souvisí s tím, že rád pracuju se štábem, který mám rád, a to jako se to projeví i u herců, že jako si vyberete herce, kteří jsou nejen skvělí potom na plátně, ale že se s nima, že je radost s nima pracovat. Kdyby tu Tereza Ramba neseděla a vy byste dostal ode mě otázku, jaká je Tereza herečka, viděno očima režiséra? Jakože je pryč. Šla tam za Matyášem. Jsem tady jenom. Nejste. Je to radost, opravdu je to radost a není to jenom, že to říkám já, říkal to celý štáb. Jo. A vlastně byl tam štáb, který byl tenkrát před těmi 20 lety na tom seriálu. Těmi 12 samozřejmě. A říkali, jak jako ona dorostla, jo. Tím prostě, že má Matyho, že má děti, prostě to je jako fakt jako velká změna a já jsem byl, celý štáb byl nadšený a byla radost jít denně na ten plac. Já musím říct, že mně se líbilo na tomhle filmu, že jestli já něco, protože já miluju film, film je můj život, jo, miluju herectví, ale nemám ráda, na filmu panuje opravdu silná hierarchie, o který se podle mě moc neví, jako, ale je to fakt silná hierarchie. A tohle je pro mě film, kde žádná hierarchie nebyla. Tam prostě každý pomohl vzít bednu, úplně každý. To bylo úplně jedno, jestli je to herec nebo režisér. A to je strašně osvěžující, protože to vlastně, ta hierarchie je vyčerpávající a nepříjemná. A tady prostě my jsme všichni byli na stejné lodi a bylo to strašně znát. Co je to ta hierarchie? Takže každý má svůj karaván. No a je to prostě nejvíc je režisér, pak jsou herci a pak to jde takhle postupně, křičí se hodně na placech. To třeba o tom se taky neví, ale fakt je úplně normální, že na placech řvou, většinou se to udělá tak, že někdo udělá chybu z těch vyšších třeba vrstev, ale svede se to na někoho z nižších, no to se fakt řve, já to úplně nenávidím. A vlastně Dan to opravdu vůbec nemá. Tam není žádný kult nikoho a všichni tam přijdou ten den udělat tu práci, ale mám pocit, že to má nádherný efekt, že všichni se fakt maximálně snaží a Dan pak má dar, že on umí jako každýho ocenit a umí každýho vyslechnout. On si to vždycky udělá podle sebe, jo? Ale on předstírá, že vy máte zrovna pravdu a je to dar a proto ho lidi milujou, proto za ním jdou. Teď jsem líbil ten... Teď jsem tě říct, jak jste si odfrkl, že to bylo citoslovce, a to nebylo citoslovce. Ale je to pravda. Je to bylo něco mezi dojetím a smíchem, teď jsem nevěděl, kam to chcem naklonit. Já jsem ho viděla odkývat v posledním půl roce i opravdu blbý nápady, ale má vkus. Ale udělal si je podle sebe. Vždycky si vybere pak dobře. Ale dává prostor prostě lidem. Opravdu dává prostor všem lidem. Tak to ještě nějak shrňme. Kdyby tu Dan Svátek nebyl, a já bych se vás zeptal, jaký je to režisér, co byste řekla? Já bych řekla... No, říkám, že ať to shrne. Já to shrnu. Já bych řekla, že co nejvíc miluju na práci s ním je ta svoboda, která je neobvyklá a zároveň to dělá takovej efekt, že vy si myslíte, že děláte to, co chcete vy, ale zároveň mu v podstatě sloužíte. Ale, takže ale boss, tohle je to skrytej, je to skrytej diktátor a dělá to, že vy máte pocit, jaký jste genius, co jste vymyslel prostě za nápady, ale a on vám to všechno nechá, ten kredit vám nechá, ale takhle si dělá a vlastně vás jako zmanipuluje. A ne, tam, ne. V tom filmu je tolik nápadů Terky jako a ostatních herců, protože právě to je... Ne. Jo, to řeknu drp. Počkej, pro mě to pošeptej, co to má být? Řekni to. Ne, já to řeknu. Tady můžu. To je... Tak já si nikdo neslyším. No, je tam to. Spoustu... Chci říct, že jsem měla... Vysíláte v nejposlouchanějším rádiu v České republice, ale klidně to řekněte. Já řeknu drp, jo. Honzo, můžete. Jasně, je to jasně. Povolený tady od šéfa. No, chci říct, že je tam sice mých hodně nápadů, ale já měla za sebou 10 dní scén, kdy prostě mlácení, modřiny opravdový, které jsou moje, na což se mě včera pán ptal, slzy, prostě krev, pod hrůza. A pak byla scéna, kdy já mám vypít jako flašku, vyexovat 7 alkoholu. V tom byla samozřejmě voda, takže... byla v tom opravdu voda. Přísahám vám, že v tom byla voda, no, na byla, to, jak byla, mě vidíte. Dobrý. Já vzala tu 7, potom po těch 10 dnech té hrůzy, co Kénik mě tam mlátí, mám ostříhaný vlasy, dělou jsem fakt hrůzy. A řeklo se akce, já jsem začala pít a Dan mi předtím říkal, prosím tě, já bych hrozně si přál, kdybys to vypila v kuse. Říkám, to se nedá, jako na jeden nádech. A on, dobře, kam, jdi co nejdál můžeš. Tak já, připravena mu sloužit, že jo, akce, tak jsem vyexovala tu 7. A chci vám říct, že za těch 10 dnů
On jedinkrát nepřišel po těch fackách, hádkách, nahota prostě a nikdy neřekl, ty jo, dobrý Terko, dobře to reš, nikdy neřekl nic. A teď já vyexuju tu sedmičku a on, ty jsi bohyně, ty jsi to zvládla vyexovat. Já, za tohle mě pochválíš? Za tohle, takže za to byla jeho první pochvala. No a pak koukáme s Matyášem, první pochvala po 10 dnech a pak koukáme s Matyášem na ten film, ten, to tam není? Já začnu pít a on to střihne. 4x jsem tu sedmičku vyexovala, 4x. Ježiš, tak kecá, to se nevím. Je to tak? Zase musím říct, že z marketingového hlediska je tahle historka super, protože každý na ten film půjde, jestli tam ta sedmička bude, nebo nebude. Je to dlouhý záběr, každopádně. Takhle musíte si názor pozvat příště zvlášť. To bude úplně jiný film v podstatě. Ne, já myslím, že jste... Já jsem fakt překvapený, co se tam dělo. Vy to nemáte sehrané tohle, jo, když teď jezdíte jako s tím, nebo budete jezdit. My se vidíme po dlouhý době. My jezdíme zvlášť, nás posílili právě naši zvlášť, my jste jediný, kdo si nás vzali dohromady. Protože jsme si o tohle co slibovali a ono nám to vyšlo. Jo, tak to jsme rádi. Když bychom jenom řekli pár dat, premiéra bude? 11. července. Normálně to jde do kin, ten film. Do distribuce, ano, doufáme, že to bude všude. Tady to promítáte ve Varech? Och, to je těžká otázka. Och, jako ocha se máme zeptat. Nepromítáme, ale jsme tady strašně rádi, protože tady máme spoustu prostoru a těšili jsme se sem a máme rádi ten festival. Takže máme tady dneska velkou tiskovku, pak máme takový večírek, máme tady všechny kamarády, takže jsme tady moc rádi. No, jste chtěl říct vlastně to tež skoro. Ano. Proto mě já mám Vary hrozně rád, opravdu, já těším se sem vždycky a je to úžasný a prezentovat tady film je, jako má to ohromný efekt a proto jsme tady a jsou tady strašně milí lidi. Všude. A ještě jsem chtěla říct, že my máme vlastně společného distributora s našima kamarádama, s Jiřím Mádlem, který má film Vlny. Takže my máme všechny ty akce úžasný. Dohromady. Oni jsou taky partneři. Přesně, tak vy jste partneři nejlepších filmů. Mm-hmm. Jirka Mádl, fantastický režisér taky, takže nám je hezky, protože my všude takhle jezdíme spolu, Zápisník alkoholičky Vlny, tak je to taková hezká synergie, co se okolo toho děje. Alkohol a rozhlas, ano, přesně to jde tak. K sobě. Ne, můžu vám něco ještě pustit? Můžete. Obcházím svůj hotel každý den pořád dokola, abych se donutila vylézt z postele. To je základ léčení splínu. Vstát. To je jenom namátkou vybraná ukázka z audioknihy Dobrodruhům. A on za to poslouchá. Já to poslouchám, protože takhle, já u toho usínám. protože, no tak já nevím. Ne, já už jsem to jednou říkal Zdeňkovi Svěrákovi, že poslouchám Cimrmany, protože mám pocit, že jsou všichni hodní a že mě to tak konejší. A Dobrodruhům poslouchám vás, protože si myslím, že jste taky hodná. Děkuju moc. No. Já jsem chtěla říct, že my jsme to nahráli s Matyášem u nás na chatě. Matyáš říkal, hele, v pohodě, to máme za 3 hodiny, nikdy nic takového nedělal. Já mu říkám, podívejte se, to je 590 stránek, takže zabarikádoval matracema, polštářema jeden pokoj a 4 dny jsme o tom tať nevylezli. Až přišla sociálka. Přesně, já odebral na dítě. Nebyl tam miminko, malý chlapeček, náš syn starší u toho a je to pro nás velká srdcovka, protože tu knížku jsme nahráli opravdu my dva u Matyášových rodičů na chatě a mě úplně nepřestává fascinovat, že lidi jako vy, Honzo, třeba to posloucháte, protože to je takový náš amatérský prostě počin. A ne, pořád se snažím rozebrat tom lidi jako vy. No, že jsme nějaký, že jsme nějaký divný. No tak ne, tak to myslím, že vy zrovna poznáte, jestli je něco namluvený, jestli to budete poslouchat. Ta, vzhledem k tomu, že jsme to udělali na koleně my dva prostě s Rambou na chatě, tak mě to těší. Výborně. Bude něco dalšího? Audioknihového. Mám knížku napsanou Rukapu v počítači, Matý po mě hrozně chce pořád, a nedokončím ji podle mě třeba. Nikdy? No, tak za 5 let třeba. Mám hrozně práce, musí mě přestat zaměstnávat. Dan. Jako Dan smáte. Taky, Dan taky. No ale to on, aby se tam neobjevil v té knížce potom taky. No tak pár historik o něm tam určitě bude, to jste pochopili. No, rozhodně. Takže celé znova. Co bude točit Dan v příští době? Chystáme film o závislosti. Děkujeme. Na drogách u mladého člověka. Je to film, který se jmenuje Můj syn Fiťák a je viděný z pohledu mámy a toho kluka. Myslíte si, že třeba pár lidí, kteří uvidí tenhle film Zápisník alkoholičky, tak s tím skončí? S tím pitím? Myslím si, že jo. Jako jsou vlastně dvě kategorie, když ten film uvidí, tak buď řeknou, já už si
nikde nic nedám, nebo jdu na panáka. No, podle toho já jsem mám zvláštní zkušenost, že jeden člověk, který měl s tímhle tématem velký problém, já jim je hodně blízko, tak viděl Danův film a říkal mi, že to bylo zvláštní, že poprvé ho viděl, když byl v nejvyšší fázi té závislosti a že mu to přišlo jako obrovská zábava. Usměvy, myslím. Usměvy smutných mužů, myslím. A že mu to přišlo jako, že ten film, ale že měl trojku v žíle, říkal. A že když ten film viděl po druhý, tak už byl po abstinenci a že vlastně to pro něj bylo úplně hrůzný. Takže asi záleží, v jaký fázi se nacházíte. Ale ještě jsem k tomu chtěla říct, že my už známe jednoho Fénixe, který během toho natáčení totálně povstal z popela, absolvoval léčbu a je to můj opravdu hodně blízký člověk a tomu už v podstatě ten film pomohl a já prostě věřím, že okolo toho je nějaká prostě taková chemie, která minimálně nastavuje ten film zrcadlo, jo? Že může tam člověk vidět sebe, protože to se nám děje u toho filmu, že každý, i my, i vy, každý má nějaký temný stránky, každý bojuje sám se sebou, každý prožívá vztahy jinak a každý má k tomu nějak blízko, takže myslím si, že se v tom lze najít. Tereza Ramba, Dan Svátek byli dalšími hosty Radiožurnálu. Děkujeme za to, ať se filmu i vám daří. Nashledanou. Děkujeme, nashledanou. Děkujeme. Díky moc.